Jdeme v starém u třetí epizody z naší Resident Evil Madhouse série. Pokračujeme tam, kde jsme minule přestali, to znamená, že jsme dole zabili toho Jacka, policistu jsme nezachránili, toho jsme museli obětovat a my jsme našli tu jednu část těch dveří a my se tam jdeme podívat. Samozřejmě teď to začne trošku být náročnější, protože to je první sekvence, kdy nemáme vůbec, ale vůbec nic. Takže mám s sebou kazetku, no nevadí. Ukážeme si to, jaký je tady hned první rozdíl. A hned tady za sebou zavřu. Tady to zničíme. To je v pohodě. Tady je ta první hala. Gunpowder se nám hodí. Čtvrtá mince. Pohodička. Teď zvedneme telefon. A tam bude Zou. A řekla nám, že musíme okamžitě pryč, což ano, je velká, velká pravda, žádná velká lež. Tady vezmu toto, zapamatujte si tyto dveře, protože tady potřebujeme tři hlavy. Jednu získáme velmi brzy, druhou také, ale teď to začne být náročnější, kde jsme psychostimulanty, ty nutně potřebujeme. A tady máme první rozdílnou věc oproti klasickému dílu, nebo easy modu a normál modu, kdy si můžeme nakoupit škorpionův klíč za 3 coiny, dáme tam okamžitě, ani o tom neuvažuju. A máme škorpionův klíč. A tady vidíte ten první rozdíl, jo? Okamžitě si musíte otevřít tyhle dveře. Tady za váma Jackie nemůže, takže to je v pohodě. Ale tady něco bude, tady něco bude. Já tomu nevěřím. No jo. Mám tě, svině jedna. Řekne se, že jsou to dva vyplejtvaný náboje, ale zdaleka to není pravda. Protože to se jako se nebojte, potřebujete opravdu úplně všecko. Nebudu to teď ukládat, přijde mi to zbytečný. Zbytečný vyhazování, nic jsme téměř neudělali. First aid, výborně, to okamžitě beru. Separating agent. Jinak pamatujte si, že jsem vám Jackie do těch částí s tím škorpionovým klíčem vám Jackie nemůže. Tyhle stimulanty nepotřebuju. Tady mám jednu. To nepotřebuju, kazety nepotřebuju, minci taky teď nepotřebuju. Klíče potřebuju, tohle. A to teď taky nepotřebuju, ale já si chci udělat náboje ty, protože ty prostě potřebujeme, to se nedá nic dělat. Dobrý, uděláme si náboje. 7 klasických nábojů za... Udělám, potřebuju. Nábojů ní není nikdy dost. A jednu kytku si vezmu. Jednu kytku si vezmu, víc brát nebudu. Tahle bezbraně bomba, takže máme celkem nějaký náboje. Takže tady jsme krytý, ale my teď musíme najít samozřejmě ty tři hlavy, což je náročnější, ale dá se to. Musíme tady všechno prohledat, tady jsme se vyhli některým věcem, který jsme předtím nemohli mít. Tady vezmeme, tady by měl být lockpick. Krás, máme ho nebo ne? Máme, super. A tady bude první hajzlik. Teď bude ten rozdíl, jo? Já jsem levej, no tak, ale to jsou... To je špatný lidi. Ty kráso. To ještě není po tobě? No, tohle mě stálo. No, jsme červený, dámy a pánové, to není dobrý. Každopádně musíme to prostě přežít, nedá se nic dělat. Nechci to zbytečně ukládat.
Jo, tady jsou ty zprávy, tady úplně nepotřebuju, ale pojďme nějaký léčivo nebo cokoliv vezmu. Dobrý. Vrně, tady jsou červy, tady nic není, tady nepotřebujeme dál. Tady normálně byla skřínka a tam jste měli právě vložit ten klíček. Tady by měla být další mince, správně. Tak to máme další. Teď musíme šetřit, protože se nám budou hodit všechny mince, co budeme potřebovat. Tady vy potřebujete normálně krouký, ten zís. To proč zase lek, tohle mi nedělej. Ale ten získáme. Super. Chemistry, teď si uděláme. Pojď mi nábor. Herb, beru okamžitě střelbitě. Už jsme oranžový, super. Supplementy a máme tady další jedičku, tu si teď nechám, jsme oranžový, takže to je teď v pohodě. Tady by to z téhle místnosti mělo být všecko. Je to teď to bude takový trošku nahánička, hele náboje. Enchants náboje, tak to. To rád využiju, to si rád jako nechám, ale tady já dál nepotřebuji vůbec chodit. Tentokrát ne. Budu využívat. Tady jinak, když najdete fotku, tak zatím je. Jsou steroidy, které vás automaticky vylečej, takže to je jako celkem easy peasy. Takže tady z téhle místnosti by to mělo být všecko, což je fajn, jdeme zpátky. Až budeme mít krouky, tak to bude ještě o to lepší. A my teď musíme samozřejmě si to první si to všechno dát zpátky. Teď to nebudu asi ukládat, mi to přijde trošku zbytečný. Jacka stejně nezabijeme, takže o to jako není žádný velký zlo. Ale co tam hodíme? Supplement? Ne. Tohle tam hodíme, tohle tam hodíme, tohle já tam taky hodím, to se nedá nic dělat. Vezmu si tohle. Máme tři kazetky, což je super. Separating engines, tohle, lockpick, psychostimulanty, tady už vypadá, že máme všechno. Tady si uděláme jednu lékárnu, to je pro mě mnohem důležitější teď. Jednu si hned nechám u sebe. Super, máme jednu first aid. Ještě jednu bychom měli mít dvě, ne? Dobrý, odsud můžeme jít. A my teď musíme jít samozřejmě prozkoumat ten barák, protože teď jsme ztratili trošku, nebo ztratili, ono jsme získali, ba naopak. Pár věcí. Tak, slyšíte ho, jo? Je tam, to je oproti rozdíl té věci klasický, kdy on vám tady bohužel chodí, ten hajzlik jeden. Takže, a jo, je tam, tady vám nemůže. Se tam je? Tak já to musím rychle proběhnout sem. Tady nepotřebuji, tady ne. Já potřebuji se dostat. Tady ještě někde byly. Tady bude za první něco schovaný a musíme to pak rychle proběhnout. Náboje, super.
Tady potřebujeme za prvý toto. Další návrh, super. Tady nic není, super. Nebo takhle, super to úplně není, ale budíš. Tady vypustíme tu vanu, tady získáme věc pro budoucí brokádu. Jak jsme na to? Máme tohle, máme celkem nějaký naboje. A já se potřebuji dostat do recreation room, protože tam... Zaprvé tady... Yes, my to zvládli, dámy a pánové. Yes, tady za náma nemůže, tady jsme v bezpečí. Tady za prvý získáme první náboje. První náboje do brokády. Další munice, super. Tady budou ty umělý zuby, tady nějaký papír, to mě úplně nezajímá. Další náboje. A tady máme naši novou krásku, kterou zatím nemůžeme využít. Je to dvouhlavňová brokovnice. Tu využijeme. Tady to asi vyhodím, ten separating, já jsem všechno, co mi bude. No, tady spapám jednu kytku a měli bychom být úplně zelený. Yes, dobrý. Teď jsme v pohodě, tady bys... Super, to je další mince, tady už mě nezajímáš. Tady se pak podíváme ještě. Kazeta. Tak teď už nevím, vyhodíme tady to, ten separating. Ten je pro mě mnohem méně důležitější než kazetka, kterou my nutně potřebujeme. Mě nezajímá, to už teď nemusíme koukat. Jakmile to dohrajete jednou, nemusíte na tu kazetku koukat znova. Ale my nemáme stejně málo místa, tak já vyhodím ten separating. Teď zjistíte proč, protože druhá hlava, třetí hlava, která je ten je teď tady hajzlik. Tady nemůže. Děláte si srandu ze mě. Děláte si srandu, kdy tady by neměl jít. OK, dámy a pánové, budu to muset proběhnout ještě celé jednou. Sakra. Ale tohle půjde, ne, že ne. Vrtry, jasný. Škoda, ale dobrý, myslím si, že tohle půjde, tady je ta nejhorší část. Ten je samozřejmě nesmrtelný Jack, to už víme. Nesmím se nechat tak tolikrát nahitovat prostě, to se nedá nic dělat. Ne, říká samozřejmě nejlepší. My jsme zase tady, jak jsme na tom. Musíme se teď hned polejt s H2O vodou. Kazetku nepotřebuju. Tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju, dej mi náboje, ty jsou pro mě mnohem cennější. Vezmu jednu vodu. Gunpowder a tohle. A ještě ty mince potřebujeme. Dobrý, viděli jste, že to je opravdu náročnější teď. Ale to jsou věci, kterým asi poradím. Mince, voda, klíč získáme teď. Musíme to celý proběhnout znova. To se prostě musíme, to se nedá nic dělat.
Tak jdeme na to, dámy a pánové, znova pokus číslo dvě. Budu to radši ukládat víckrát, já poběžím asi rovnou nahoru, protože tam to bude náročnější, jak sami vidíte. Gunpowder, mince, teď ten blbej telefon ani nebudu zvedat. Tady to tady nechám, to je mi jasný, už teď. Psychostimulanty já nepotřebuji, když na těm tak jako zbytečně budu přemýšlet, ale potřebuji ten krouký. Ten je pro mě mnohem, mnohem důležitější než cokoliv jinýho. Tak, sem opravdu nemůže, což je v pohodě. Tady na mě zase vyběhne tady ten. Sakra! Sakra! Děláte si srandu? Já jsem tím dal horší týře. OK, takže znova, celý znova to uděláme. Tady to je ta nejhorší část. Dokud toho Jacka nezabijete ve sklepení, tak jste docela v klu. Já seberu tamto a pak to okamžitě uložím. Seberu tu druhou hlavu. A uvidíme. Dělej, dělej, dělej. Půjdu okamžitě asi nahoru, tam to bude trošku náročnější. First aid. Co potřebujeme? Coiny. Tohle, tohle. A já si myslím, že mám snad všecko. Takže nemám. Tady mi chybějí náboje. Tak, polejeme se tady zázračnou vodou. A máme snad všecko. Dobrý, jdeme na to. Hele, zvládli jsme to jednou, zvládneme to teď. Předtím poprvé bylo zatím nejlepší pokus, teď jsem opravdu to vytrolil. Ale chci udělat aspoň část. Tak, s psychostimulanty nebudu teď ani zvedat, protože to si myslím, že to je celkem zbytečná věc. Tak pojď. Jakmile otevřeme tady to, tak samozřejmě hned nás vybavne. Tak, tady jsme v bezpečí. To vám ale jako nezaručí ještě vítězství, protože... Co si děláš srandu, jak je rychlej? Tak tady se projevuje opravdu medaus obtížnost, ale já to dám. Dámy a pánové, toto. Uděláme toto. Vyběhneme tam nahoru po schodech. Seberem ten největší základ a okamžitě to ukládám, protože tam nahoře získáme hned nějaký munice a takovýhle věci. Tady dole... Přemýšlím, jestli, když bych se mu vyhl, jestli by se něco stalo. Já jsem, to mi nedá, to já jsem červený, takže prostě tohle, s tímhle se potřebuji zdržet. Coiny mi dej. Coiny jsou pro mě důležitý. Tak, tady jsme jako zázračně vyléčený.
Tak, pojď. Poslední pokus. Ne, to nebude poslední pokus. Musíme každým dílem něco udělat. I kdyby to bylo jenom po 150 sekundách. Tady to už mě nezajímáš. Tady pak je možnost jako tomu Jackovi úplně všechno se vyhnout, ale teď to dělat nebudu. Tak pojď. Všechny tyhle pičičury si vzít až později, ale... Ta byla dobrá tentokrát. Pěkně, tak to už hned krásně ušetřený jeden náboj. Tak to se musíme pochválit, tohle co jsme zvládli tentokrát skvěle. No tak nejsem tak špatný, jak jsem si myslel. Nahoře získáme jednu kazetu. Tady budou dva náboje, což je fajn. Tady to nemá pro mě cenu ukládat, tady to snad jako nemůžu, co nevím, jestli nemůžu nebo nemůžu chcípnout, ale snad ne. Tady si ukložíme. Vezmeme si jednu kytičku, to je pro nás důležitý. Dobrý, tak tentokrát to byl dobrý one shot. Tady budeme v bezpečí. Na chvilku. Tady už by nikde. Jo, tady je ten lockpick. Máme, tady budou. Jau. Tak pojď. Já radši do tebe dám víc nábojů než míň. Ne! Ne! Tak to snad ne. Takže dámy a pánové, opět jsme zpátky a začíná to trošičku z hurta, ne že ne. Já se musím být skrejt, prostě to se nedá nic dělat v téhle řežbě. Ale to mi to zvládne, už jsem to zvládl jednou, musím to prostě zvládnout, přece nejsem. Tady se polejeme vodou. Tohle ne lidi, takhle by to nešlo. Tak, hele, my to zkusíme vzít tentokrát trošičku obráceným stylem, jo? Tohle beru rád, ale já bych... Teď telefon neberu. Tam vám zavolá ta zou, to už víme tak po 158. Jeden. Druhý. Třetí. Tak, teď tady bude Piggy.
Dělej. Tak pojď. Ten je hrozně rychlej, tej ten. Mám tě, dobrý. Easy play. Tohle už jsem se naučil, horší bude tam ten hajzl. Teď to nebudu ukládat, to je úplně trapný. Máme dva náboje, tady separating engine, tak to můžu okamžitě uklidit. Tak, tady máme snad všecko, co je dobrý. Tohle hajzlíka už jsem se naučil tam dolů, já se teda rozhodně už netěším teď, ale tak to mi nevadí, já to zvládnu. Mě to baví, i když tady chcípám. Hele, co když to udělám jednoduše, prostě tady už nepotřebuju potom. Tady já si prostě zavřu. Proč nemůžeš zavřít ty dveře? Teď by ho mělo zmiznout, za dveřma... Super! Krásný, on tu není. Ušetřený, dobrá munice ušetřená, takže... Proč já jsem to nedělal předtím, ale dobrý, tak nebudem to zjišťovat zbytečně. To máme, krásný play. Tady budou, tady bude další mince. Teď jinak potřebujeme sbírat mince, když už máme na toto, tak potřebuji sbírat mince dál. Tady myslím, že neprojdu samozřejmě. Nikam, samozřejmě. Tohle mi vůbec nic nedá. Teď potřebuji sbírat mince na suplementy, ne? Náboje, jo, ty jas. Pojď. Teď potřebuji sbírat mince na steroidy a takovýhle, za to a obranářské věci tam jsou, což se prostě kurevsky hodí tyhle sery. To už jste asi myslím poznali, takže to není žádná lehká balada. Teď já už tady nepotřebuji ten. Tak, teď už tady já nepotřebuji nějaký pátek, takže o to je to jednodušší. Tady budem. Teď si to uložíme. Prostě nubovsky. Neudělali jsme skoro vůbec nic, ale to je jedno. Jednu kazetu si musíme vždycky nechat stranou. Máme dvě kytky, jedna nám chybí. Jestli se nepletu, enchant munici nepotřebuju, lockpick taky potřebuju. Ale vezmu si lutiáka a vezmu si separating engine, když na čem tak přeš. Můžu to, hezky. Super, máme jednu H2O vodu, ta pro mě bude důležitá a kazetu jsem chtěl si vzít. Dobrý, tak to je pohoda, teď jsme to zvládli mnohem líp, musím se pochválit, hlavně nevím proč mě to, dvě kazety nám zbydou nahoře třetí. Ukládám. Neudělali jsme skoro nic, ale tohle mě vůbec. Tohle mě vůbec netíží. Dobrý, máme to. Tak, máme nějakou hodně munice ušetříno. Negativní jediná věc, prostě, že tahle zbraň má jenom tři náboje v sobě. Klíček máme. Teď mi potřebujeme najít jít do té do druhého patra a tam do té restriction roomky. A doufat, že to si. Tak.
Tady on za váma nemůže, on je samozřejmě mnohem rychlejší než vy. Dělej! Dělej! No, takže moment, já si budu brát jednu tu. To si děl... Nevadí, hele, teď nám to nevadí, teď jsme chcípli, ale přesně důvod toho, proč jsem to ukládal. Takže, nahoře získáme hlavu, pak to ukončíme, protože tohle bude docela hardcore, to vám říkám už teď a jsem rád, že jsem si to uložil chytře. Tady si nechám jednu vodu s sebou, tady nás to netíží. Já potřebuji dostat se nahoru, tam potřebuji najít tu druhou hlavu, to je prostě základ. A otevřít si ty věci. Mám dvě vody. Co stane, když půjdu tu dima? Jo, tak... Tady jediná věc, že vy nesmím vás vidět. Jakmile vás Jackie uvidí, tak jste trošku v loji. Ale já to zkusím odčurat. On samozřejmě chodí v tomhle baráku. Já nebudu utíkat nic, nebudu utíkat vůbec, prostě klídku pomalu. Tady by se ještě nedostanu, tady potřebujeme hadí klíč. Tady nic není, dobrý. Pěkně. Už je tam. Dobrý. Není to dobrý. A kurva. Dělej. To se děláš srandu, že... Já mu tady uteču do heče. Tady za mnou nemůže, haha. Uf. Dobrý, lidi, tak tohle jsme zvládli ani nevím jak. Z prdele klika, nic víc v tom nehledejte. Takže tam dole za mnou může, no tak to jsme trošku v loji, to jsme si nepomohli, tady jsme to seběhli. Zaprvé tady víme, že je další mence. Tady za náma nemůže, do sejbu nemůže za váma, to si pamatujte. Uf. Tak tohle je hodně scare, jako no, to... Tam je. Jo! Hele, klídek.
Já se musím naučit, že nesmím běhat. Tohle je potřeba dneska udělat. Je tady někde. On pokud vás nevidí, tak se nic neděje, ale potom už je to horší. Tak teď jsme neudělali ale absolutně vůbec nic, já musím chvilku počkat, ať mizí ten parchant. Potřebuji se dostat nahoru. To je pro mě největší základ. Pak to teprve můžu ukončit. Čestím se nám to tak krásně všechno dařilo. On je támhle. Kudy jdeš? Běž, běž, běž. Běž, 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 běž. Po mně viděl. No jasně. Je po mně. Au. Dobrý, dík. Máme kytku? Super. Super, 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 tak tohle jo, tohle se povedlo. Tohle nám dal jenom ránu. To má nějaký kouzelník teď trošku. A tady ta část je nejhorší. To si děláš čůča ze mě. Ne, tady je ta koupelna. Já se potřebuji dostat sem a tam otevřít ty zatracené dveře. Ne, je po mně. Sakra! Tak, dámy a pánové, jde poslední pokus. Je to náročný. Vidíte, že to je opravdu náročný. Musíte tady utíkat jak splašený. A... hlavně být v klidu, OK, tady proti Jackovi, což jako chápu, vidíte to sami, že to asi vážně funguje. Takže máme tu poslední část tohoto dílu, pokud nic neudělám, budeme hned příštím díle pokračovat, to se prostě nic nedá dělat. Mě to baví, mě o to nejde, já jako, mě to vůbec, ba naopak nevadí tohle. Počkej, co když zkusíme vzít ty boty? Si to va... Ty by měly boty, by měly fungovat...
Hele, dobrý. Ne, je tam, je tam, je tam. Je tam ten parchant, ale neviděl nás, což je dobrý. Je tam a má hlavně novou zbraň, sexy zbraň. Jakmile se dostaneme ven z tohohle baráku, tak máme prostě vyhráno, venku už to půjde. Tak pojď. Tak pojď, Jackie, neboj se, já ti neublížím, chlape. Kde seš, ty prachante? Tak tohle bude velmi náročný, musím říct. Tohle bude velmi krutý. Krutý, krutý, krutý. Má mě hajzl. Tak tohle bude, dámy a pánové, velmi krutý. Já v příští epizodě. Jak nemůže? Walking shoes. Light shoes to make walking more comfortable. Increase walking speed, but running speed. Takže chůze je rychlejší. Tak teď mě neviděl, což je fajn. Ne, teď je tamhle. Dobrý, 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 dobrý. Tak, tady jsme v bezpečí, dámy a pánové, super. Tohle to jsme zvládli. Tady máme tu brokádu, tady se musíme krejt. Tady budou náboje, další. Tady nebudou náboje, tady někde byly další náboje, ale.
Byly ty zuby. Tak, co my teď můžeme, tady se to zbavíme. Máme dvě místa, což je fajn. Máme brokovnici, to já bych potřeboval teď to jít okamžitě uložit dolů. Protože jakmile získáme druhou část, máme napůl vyhráno. Kazeta, výborně. Tak, teď se omlouvám, protože teď tu mám střih za 30 sekund. Super. Máme minci, máme kazetu. To si děláš. Dělej. Ne. My jsme mu utekli. Máme kazetu, nemáme hlavu, to je pro nás důležité. Máme brokádu. Pak bych to běžel okamžitě uložit. Dělej. Tak pojď, kámo, pojď. To si děláš srandu, ne, ale už. Tady za náma myslím nesmí, jestli se nepletu. No, tak. Opravdu jsem neudělal v téhle epizodě vůbec nic. Jsem naštvaný. Dobrý, my jsme možná utekli. Možná jsme utekli, ale ještě se nerdujme.
Já ty boty vyhodím, ty pro mě. Mě teď nejsou tak důležitý. Dělej, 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 dělej. Já potřebuji jednu jedinou věc, zaprý získat tu hlavu. Hlavu a měli bychom mít. Hlavu, hlavu, hlavu a pak to okamžitě jdu uložit. Protože si myslím, že jsme to zvládli. Dělej, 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 dělej. My to zvládli. Dámy a pánové, my to zvládli, my to zvládli, my to zvládli. V příští epizodě si jenom ukážeme jednu věc. Teď přemýšlím, škorpionův klíč už nepotřebuju, tohle tam taky teď nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, brokovnici taky nepotřebuju. Jsme trošku v kelu, dobrý, máme tady aspoň kitku, gunpowder, kitku. My to zvládli. Dalo mi to zabrat. Ale zvládli jsme to. Druhá hlava je tam. Takže pohodě, pohodě, pohodě. Takže já si myslím, že viděli jste, opravdu je tam větší rozdíl. Já jsem teda střevo, ale tu nejmizernější část jsem si myslím, že jsme zvládli. Sice po 158, ale máme munici, což je hrozně důležitý. Máme jednu kytičku, což už tak jako důležitý tak je, ale budíš. Ale my teď potřebujeme za prvý, až odsud půjdem, tak já si vyběhám jednu důležitou věc. Tohle se vezmu Enchant munici, beru ji, prostě ji potřebuju. A myslím si, že jsme takhle připravený, teď už to samozřejmě ukládat nebudu. V příští epizodě na začátku už budu připravený s tou druhou hlavou, kdy tu druhou část hlavy získáte úplně jednoduše. To není problém. A třetí právě získáme tady ošklivě. Tady. V té části dole. Takže příští díl se bude jmenovat Sklepení, nebo Sklepmeister. Takže já se pro dnešek sami rozloučím, protože se série zatím líbí, určitě ji podpořte nějakým hezkým komentem a nějakým palcem hore a my se uvidíme příště u této hry, kdy se vydáme do podzemí. Tak jo lidi, mějte se a zatím čau.